Dobrý den, doufám, že jste si užili první květnovou neděli a že si teď uděláte čas na hodinku s tržním expertním výhledem Lukášem Novotným. Ahoj Lukáši. Ahoj. A tak, co dneska mám připraveno? Máme toho jako vždycky spoustu, samozřejmě komentujeme, co se dělo minulý týden. Určitě bylo zajímavé zase výroční setkání Berkshire Hathaway, takže na to se podíváme asi víc detailů. Zase podíváme, co se bude dít příští týden, snad se dokonce i dostane na dotazy diváků, tak snad to všechno stihneme. No a na konci ještě přijdou taková dvě velká oznámení. Tak, my nezačínáme jenom nový týden, ale začínáme nový měsíc. Ty samozřejmě tradičně máš připravený index S&P 500. Minulý týden zase rekord, i když jenom malý posun nahoru. Přesně tak. Jako klasicky se podíváme, co se dělo na S&Pčku, ale ono upřímně se toho jako tolik zase nedělo s tím indexem. Jo. Když já se podívám, co ono to vlastně dělo minulý týden, tak ono to je jako taková zelená nula. Ono to přidalo nějakých 0,02%, takže nic. Já možná zajímavá věc, já když jsem tady byl, že dva týdny zpátky, tak jsem ukazoval vlastně tu weekly performance, že před dvěma týdny jsme měli vlastně pět seancí nebo pět týdnů a ty byly všechny v zeleném. Já to tady možná dám znovu. Tak ty si upozornil na to, že to je vlastně skoro extrém, že kdyby se to stalo. Že to není tak častý. To jsme se o tom bavili, tak jsme byli vlastně tady. A teď se můžeme podívat, že jako ten předminulý týden vlastně, tak jako to byla taková červená nula, jako šly ty trhy trošku dolů, ale vlastně moc ne, když se podíváš, tak ty běžně jako ta volatilita na těch trzích bývá jako mnohanásobně větší. A stejně tak ten minulý týden, jo, tam prostě vlastně za ty dva týdny jako ty trhy neudělaly v podstatě nic. Ale když se na to podíváš, nebo minimálně jako co se týče tý weekly performance, prostě tam jako nic vlastně zajímavého nebylo. Můžeme si tady dát, co jsem ukazoval dva týdny zpátky, vlastně to S&Pčko, když se podíváme na nějakou tu teda regresní lineární funkci, když se uděláme. Takže my jsme tady byli minule, tuším dobu, někde tady, když jsme se bavili, jo, tak že já jsem mluvil o tom, že no, tady to bylo, jako, že to vlastně šlo přes ten jednonásobek té směrodatní odchylky a že dost často se to od ní odrazilo. Jo. Tady si můžeme jako podívat, že teď se to pohybuje pořád kolem ní. Na druhou stranu, když jsme se bavili minule, že jo, tak to RSI, že jo, jsem říkal, pro mnohý vlastně ta hranice 70 rovná se překoupeno, tak teď je vidět, jak ten trh se vlastně jako do určitý míry, abych tak řekl, jako odfrk prostě a jako nedělá žádný ty velký pohyby, tak samozřejmě to RSI v tom potom jde dolů. Jo, takže minimálně podle tadyto indikátoru se to jako netváří, že už je to překoupený. Ale jako říkám, kdybych chtěl zhodnotit prostě pohyby toho indexu, tak vlastně za ty týdny jako se vlastně jsme pořád na stejných hodnotách. Jako sice OK, vyprintovali jsme minulý týden jako all time high, ale ty byly oproti těm, co jsme se bavili dva týdny, tak ty all time highs byly samozřejmě o tak málo vyšší, že je to v podstatě jako jedno. Jo. Můžeme se podívat zase minulý týden na sektory. Pro minulý týden vlastně byl nejaktivnější týden, co se týká výsledkové sezóny. A to se k tomu za chvilku dostaneme asi konkrétně, ale ty nám to chceš ukázat zase na té výkonnosti jednotlivých sektorů. A to se podíváme hned, já to tam prostě tu ještě menší zvětšení. Ještě zvětším, to bylo nějak vidět. Tak, tady vidíme, že když se podíváme na ty sektory v tom S&Pčku, tak hodně šly nahoru energy sektor, hodně šel nahoru financial sektor. A zase na druhou stranu je samozřejmě mít na paměti, že jak třeba velký ten energy sektor v tom samozřejmě v tom S&Pčku, jak velkou váhu ty společnosti má. Jo. Oni samozřejmě můžou jít třeba ten energy sektor hodně nahoru, ale nemusí tahat hodně tak to S&Pčko, protože ty společnosti třeba tam nemusí mít tak obrovskou váhu. Jo. Když tam vezmeš třeba top 10 společností v S&Pčku, že jo, tak to jsou spíš takový ty giganti, jako je třeba Amazon, že jo, nebo Apple. Jo. Takže i když to šlo nahoru, tak je otázka, jak moc to ovlivní ten index. Ale každopádně, když se podíváme na ty vítěze z minulého týdne, tak je to jako ten energy sektor a financial sektor. Jinak
Jak jsi říkal, výsledková sezóna v plném proudu, reportovali, nebo to nejzajímavější podle mě bylo, že reportovali takový ty velký americký technologický známý společnosti. Reportoval vlastně ten FAMG, se tomu říká, měli jsou vždycky ty různý zkratky, že jo, buď je to jako FAANG, nebo FAAMG, záleží, jestli tam dáš Netflix nebo Microsoft, pak ještě dost často za tu zkratku pomdává ještě jako plus, že tam jsou ještě nějaký další společnosti podobný, ale každopádně teď reportovali ta společnosti ten FAMG s tím M, s tím Microsoftem. Já jsem tady dokonce si za ten, dal ten minulý týden zase srovnání, abychom viděli, jak se jim dařilo po těch výsledcích, což asi je vždycky zajímavý takhle porovnat. Jo. A že tady máme začátek nového týdne, máme tam přesně ten Facebook, Amazon, Apple, Microsoft a Google, nebo Alphabet teda teď. A když se na ty výsledky podíváme, ty co reportovali, tak já bych řekl za tady těch pět společností, všechny jako dobrý. Všechny byly nad očekávání, sice některý, jako když se podíváš, tak ten Microsoft dobře jako klesnul o nějaký necelý 4%, ale jako růst jejich zisku na čtvrtletní bázi, já tuším zisk na jednu akci, rostlo jako meziročně o 35%, jo, což je super. A všechny to byly spíš takový dílčí věci v rámci těch výsledků, než jako výsledky jako samotný. Ty byly všechny dobrý, jo? Ty byly všechny dobrý. A jako všechny tyhle vlastně společnosti podle mě jako těžily z toho COVID prostředí, kdy všichni se prostě zavřeli doma a samozřejmě víc využívali jako služby tady těch společností. Jo? Přesně, když jsi zavřený doma, prostě tak nechodíš do toho kamenného obchodu a objednáváš si všechno na Amazonu. Jo, prostě musíš pracovat z domova, takže prostě mnohem víc si kupoval třeba operační systémy toho Microsoftu. Zároveň prostě Microsoft mnohem víc lidí hráli na Xboxech, takže samozřejmě to je počet uživatelů toho Xboxu taky rostl prostě. Rostl samozřejmě Microsoft Azure třeba, že to je jejich vlastně cloudový prostředí. Taky jakoby velký růst, jo. A všechno, že jo, prostě ten Apple to samý, jo. Prostě lidi jsou doma, tak víc kupují zase počítače od Apple, že jo. A víc jsou prostě víc užívají jako ten internet, takže zase Facebook má jako velký větší revenue z těch reklam, že jo. Nezmím zapomínat, že Facebook prostě už není jenom ta sociální síť, jo, a oni už teď vlastně Instagram a WhatsApp, že jo, na Instagramu. To je taky jako velký stream těch revenues. Takže všem tady ten společnostem se dařilo jako, řekl bych, velmi za ten minulý kvartál velmi dobře, na to čekáme těch analytiků. Jednoznačný vítěz tady toho je jako Facebook. Na ten se můžeme podívat. Když se tam podíváme. No odhady, nebo já možná dám radši tohleto. Jo, tak vidíme jako, že tady je vlastně jaký oni reportovali výsledky, tady vidíme, jaký byl odhad analytiků, nebo odhad toho trhu. Nevidět, že prostě máme jako všechno jako výrazně překonané, což je úplně superový. Takže tak, jo. I ten Facebook jako nejen, že mají jako velmi dobrý ty revenue z té reklamy, ale ještě i dokonce oni zveřejnili velmi, velmi optimistické očekávání do dalších kvartálů, takže jako všechno víceméně skvělý. Jo. Ještě možná bych tady zmínil, já vím, že tady skáču mezi těmi firmami takhle různě, ale ještě přesně jako Apple, nejenže taky takhle jako dobře se jim dařilo, co se týče počítačů, ale zase třeba iPhone 12, myslím, byl to iPhone 12 vlastně, to je první iPhone, který umí zase ty 5G sítě, jo, takže zase pokud chceš mít ty nové technologie, tak si musíš koupit tu 12 a zase si musíš koupit ten nejnovější model od té společnosti. Myslím, že Apple má jako skvělý, že ohromný procento těch uživatelů jsou jako velmi, velmi spokojení s tím výrobkem. A vím, že je to jako mnohem lepší, když si vezmeš třeba Samsung, tak jako když se zeptáš, kolik procent těch uživatelů je jako mega spokojených s tím produktem, tak u Samsungu to není tak velký procent, jako třeba u toho Apple, kdy ty lidi, co to užívají, to většinou jako fakt milují. Ta věrnost značce tam veliká. My se k tomu Apple ještě dostaneme, možná po těch výsledcích Warren Buffett ještě víc lituje toho, že vlastně ubrali z té své pozice, on to vlastně přiznal, my se k tomu dostaneme za chvilku v rámci výroční jednání je Berkshire Hathaway. Tak to byly výsledky, v zásadě hlavně tyhle ty technologické firmy, těch firm z S&Pčka bylo více než 100 minulý týden, ale asi trh sledoval tohle a ty jsi sledoval trh sledoval nejvíc tohleto, ještě co bylo hodně zajímavý, tak bylo určitě Twitter.
Twitter ty výsledky byly spíš zklamáním, nebo spíš ne ty výsledky, jako spíš růst uživatelů a očekávání do dalšího kvartálu. Jo, takže jako když se podíváme na Twitter, tak Twitter tam poměrně odepsal velkou část tý ceny té akce, bylo to nějakých přes 17%, což už je docela výrazný skok dolů. A tady vidíme, že oni přesně zareportovali ty výsledky mezi čtvrtkem a pátkem a pak to zahučalo takhle dolů. Když se člověk podívá na ty výsledky, já můžu zase dát klidně, tak vlastně ty výsledky nejsou vůbec špatný. Když se podíváš, tak přesně jako earnings per share, že jo, tak jako pořád pozitivní překvapení. Jo. Když se podíváš na net income zase, že jo, EBITDA, tak je pozitivní překvapení. Takže tímto jako samotný ty výsledky tak problémový nebyly. Problémový byl menší počet uživatelů, než ten trh nebo než ty analytici očekávali. A na to se hodně u těch sociálních sítí teď kouká. Jo. Přesně jako, to jsem říkal, když reportoval Netflix někdy před čtvrt rokem. Jo. Přesně. Nikdo prostě nekouká na ty čísla, jako to nikoho vlastně nezajímá. Všichni jdou hlavně, jako, jak jim rostly ty uživatelé. Jo. Počet uživatelů a počet uživatelů, to je jako na tom záleží, takže díky tady tomu ten Twitter ty trhy zklamal a zároveň ten trh očekával, že oni vlastně to jejich očekávání do příštího kvartálu bude lepší, než ve skutečnosti bylo. Takže Twitter poměrně zklamání. A potom poslední společnost, která mi přišla zajímavá, tak byla Tesla. Tesla vlastně požádám, určitě. Protože tohleto je velmi zajímavé možná srovnání. Možná ještě v tom očekávání. Ještě jsem zapomněl jednu věc na tom Twitteru. Se vrátím. A to je ještě vlastně víceméně všichni ty velký analytici. Po tom, co ten Twitter zveřejnil ty výsledky, tak oni snížili své cílové ceny. Sice tam nikdo moc, nebo myslím vůbec nikdo neměnil to své doporučení investiční a ty vidíte od toho 30. tak ono vlastně všichni upravovali ty své target price směrem dolů, což taky samozřejmě potom nepomáhá té akci. Tak, můžeme se vrhnout na Teslu. Tesla poměrně, řekl bych, rekordně zvýšila svůj čistý zisk, bylo to nějakých 438 milionů dolarů. Což je docela dost. Já tady rovnou jsem si i připravil graf. Nicméně jako na té Tesla jsme se nedočkali nějakých jako zásadnějších pohybů. Jo, to je akce, která má jako velkou volatilitu a ten týden zakončila s nějakou ztrátou 2,74%, což není, řekl bych, ani dobrý, ani špatný. Tak já, jestli se nepletu, tak oni v zásadě také prodávali část té pozice Bitcoinu, tak to jim taky... O tom se hodně mluvilo, že oni prodali asi 10% toho, co měli v Bitcoinu. Já vím, že Elona Muska se na to, že různě jako ptali, jak si to teda vůbec jako mohl dovolit. A něco tak hrozného. Tak on na to řekl, pokud on jim na to řekl vlastně, že oni jim jako testovali likviditu toho Bitcoinu. To znamená, jako jestli jsou schopní uprodat velkou část té pozice. Pokud já vím, tak oni nakupovali taky ten Bitcoin v momentě, kdy on stál mnohem méně, než stojí teď, jo. Takže jim se jako v dolarové hodnotě ta pozice v toho Bitcoinu zvětšovala, jo. Takže mně to nepřijde tak jako tak strašný, že tohle to udělal. Ty zatvrzelí holdeři, tak ty to nedají. Zatvrzelí hodleři. to samozřejmě za to kritizovali, ale jako říkám, bylo to 10% a vlastně nic se na názoru podle mě té firmy na ten Bitcoin nemění. Ten Elon Musk říkal, že chtěl víceméně vyzkoušet tu likviditu a že on třeba, co má nakoupený jako své kryptokarenci, takže tam on osobně nic neoprodával třeba. No. Tady teda rozklad, na čem Tesla vlastně vydělává, nebo jak... Přesně tak, jenom rozklad těch jejich jako revenues, jenom by to přišlo zajímavý, viděl jsem na Twitteru vlastně, z čeho se to skládá, tak jsem to tady možná chtěl jenom promítnout, než že by tam bylo vyloženě něco, co by člověka jako překvapilo. Mi to přišlo pěkně graficky zpracovaný, je tady i vidět ten profit z prodeje toho Bitcoinu, což bylo nějakých 101 milionů dolarů. Což není špatný, že ten operating profit byl nějakých 594 milionů, takže docela slušná část vlastně z toho byla teda... Kolik vyděláš na Outtech versus kolik vyděláš na Bitcoinu, no to je jako to zábavný. A ještě teda ti firm se čím dál víc přidává
vlastně k Tesle a snaží se dělat pozice v rámci cashflow také na Bitcoinu, tak pak to bude těžký jako klíčovat, jestli z čeho jste teda vydělal, z těch služeb, z těch výrobků, anebo z toho Bitcoinu, že které jako držíš. Tesla dobře vydělává vlastně pro prodeje, že jo, nějakých těch emisních, nebo ne emisních povolenek, ale nějakých těch, že jo, těch regulatory kredit, že jo, tak z toho taky docela jako vydělává slušný prachy a pak z toho Bitcoinu, takže to se jim docela jako slušně podílí na tým, co vlastně Tesla děláte. Ale to je přesně takový očekávání. A velký výhled do budoucna. Tohle to asi bylo k těm výsledkům na tom americkém trhu. My jsme měli potom, ale v zásadě, nebo pokračovala výsledková sezona také zde, na parketu v Rybné ulici. Přesně tak, já tam hodím schválně, jsem si zase připravil nějaký report, co se tady dělo v Čechách. Ten index přidal lehce přes 1%, byl táhnutý nahoru nejvíc vlastně nějakou výkonností jednoznačně Erste, potom taky docela Komerční bankou a ČEZem. Když se to vezmem asi po těch jednotlivých titulech, tak Erste reportoval výsledky. Ty výsledky byly docela slušný, nad tržním očekáváním, a to tady možná zase dám, ale já to musím dát ještě, aby tam bylo vidět. Aby tam bylo vidět i ten minulý týden. Tak super. Tady máme tady dnešek, tak ten do toho jako nutně nemusíme počítat. Ale je vidět, že vlastně ta RSTE ač reportovala ty výsledky až vlastně v té druhé polovině toho týdne, tak ten největší růst asi odbyla vlastně v té první polovině. Ne? Takže ještě vlastně v momentě, kdy oni ty výsledky nezveřejnili, možná tam taky mohl být někdo, kdo spekuloval vlastně, že ty výsledky budou dobrý. A hlavně já, když jsem se jako díval, tak ona ta RSTE šla taky hodně vlastně v souladu s tím západoevropským bankovním trhem. Jo. A v momentě, kdy oni zveřejnili ty výsledky, což bylo tuším v pondělí ráno, tak vlastně ta akce naopak zavírala dokonce v červených číslech. Takže i když ty výsledky byly nad očekáváním, tak vlastně ten západoevropský bankovní sektor šel docela dolů. A s tím šla ta RST, takže je vidět, že vlastně sice tam bylo nějaký drobný překvapení, pozitivní, ale nebylo natolik silný, aby to tu RST nějakým jako výrazným směrem posunulo. Jo? A zároveň prostě je dost možný, že přesně někdo spekuloval na ty výsledky, takže se to možná nakoupil někde na začátku toho týdne. Prostě oni udělali slušný výsledky a on si tam někdo udělal ten slušný zisk a to je všechno. Každopádně jako RSTE celkově za ten týden přidala přes 4%, zase mám zpátky ten report. A když se na to podíváš, jak moc vlastně ty jednotlivý papíry ovlivnily ten index, tak je vidět, že ta RSTE hraje jednoznačně prim. Jo? To opravdu tahla ten index nahoru, protože šla jak nahoru o ty 4%, tak má poměrně velkou váhu v tom indexu. Další, kdo reportoval ty výsledky, byla Moneta. Moneta ty výsledky byly relativně v souladu s očekáváním, nicméně ten trh se teď jako na ty výsledky, pokud by tam nebylo vloženě nějaký zásadní překvapení, tak se ten trh na ty výsledky vlastně moc nesoustředí. Jo? Je to všechno o tom dealu s PPF-kou teď, s tím, že PPF-ka tam má teď necelých 30%, že jo? Chtějí teda udělat ten swap toho, že vlastně PPF-ka teda prodá Monetě akcie Airbank, že jo? Moneta naopak za to zase dá své akcie, takže tam jako záleží, jak to bude naceněný, s tím, že zatím o tomhle tom ještě neznáme dostatek detailů, abychom o tom mohli říct cokoliv podle mě negativního nebo pozitivního. Jo, takže teď jako výsledky jdou podle mě úplně stranou a celý ten trh kouká na to. Už jo, Stejně tak jako cena, která na to jako žádným výrazným způsobem teď vlastně se nehejbe, furt to jako osciluje kolem těch 80 kusů za jednu akci. To můžeme tak ukázat, jo, že prostě teď už se to poslední dobu opravdu hýbe kolem těch 80 korun.
vlastně si tam větší podíl v té monetě mají taky Petrus Advisors, že jo, ty tam mají teď přes 5%, ty už teda brojej proti vlastně proti tomu dílu s PPF-kou, říkají, že to bude jako nevýhodný, že se jim to nelíbí. Pokud vím, tak v dozorčí radě teď končí mandát panu Singrovi, bývalému guvernérovi ČNB. Vím, že Petrus Advisors se oproti tomu hrozují a vlastně nechtějí, nebo ne, že vyloženě by jeho neměli rádi, ale spíš tam navrhujou svýho kandidáta. Já teď nevím, tuším, že je to někdo ze zahraničí, teda, kdo má zkušenost, že to posílali vlastně takhle všem investorům. Takže to k monetě. Další, kdo reportoval výsledky, bylo O2. Výsledky víceméně v souladu s očekáváním. Ta akcie teda šla o něco dolů. Možná zase tady, já jsem tam dal zase, jak se tam dnešek v obchodu, tak tam musím dát čas poslední dní. A když se podívám, tak zase oni v pátek někde reportovali výsledky, předtím, než uvěřil trh, a zase jako ta akcie poměrně šla dolů, tak ona zase přece ten free float na tom autůčku není tak velký, ale že zase pokud tam měl někdo větší pozici, chtěl si ji uzavřít, tak tu cenu hold musel strhnout trochu dolů. Ale nic zásadního se tam vlastně neudálo. Ono, když se podíváme na tu týdenní performance toho autů, tak tam nic tak zásadního není. Za ten týden to udělalo 0,75% dolů. No. Tak to se na těch akcích děje běžně. Nic zajímavého. Další, protože výsledků je spousta, tak další, kde reportoval výsledky, byla Pilulka. Určitě taky zajímavý. Můžeme ukázat. Já Pilulku teda dám rovnou nejenom za ten týden, ale dáme to. To bych chtěl ukázat. Dáme dlouhodobý graf. Možná nepamatuju tak úspěšné IPO na pražské burze. To možná ještě za dob, co jsme tam ještě měli, Zentivu možná, ale ne takovýhle jako raketa od toho IPO. Ty růsty jsou vlastně jenom na té Pilulce. Jako už je vidět, že ta Pilulka se i blíží k nějakým těm maximum, že jo, a ty maximum byly 1500, to bylo někde tady vlastně. Teď už vlastně ten minulý týden v pátek jsme měli nějakých 1430, takže už se to zase blíží k těm all time highs. Pokud vím, tak výsledky Pilulky jako skvělý. Vlastně oni řekli, že tržby do roku 2024 oni chtěli, původně počali s tím, že budou 4,3 miliardy korun. Teď to navýšili na 5, protože se jim jako, nebo na necelých 5, protože se jim velmi dobře daří. Co zásadně tam zaznělo, tak bylo taky to, že vlastně oni odkládají vstup na maďarský trh, který už to jako hodně říkali vlastně, že budou vstupovat na maďarský trh v momentě, kdy už bylo to IPO. Nicméně teď je vidět, jak oni rychle rostou, tak musí vlastně alokovat spíš ty zdroje na ten velký růst na těch trzích, kdež oni teď jsou, což jsou nějaký, že jo, Čechy, Slovensko a Rumunsko. Takže zjevně nejsou ty prostředky možná na to, nebo nemají tu kapacitu na to, aby se mohli soustředit na expanzi na ty další trhy. A obecně tržby za to poslední čtvrtletí společně s franšízama tak byly nějaká necelá 1 miliarda korun. Jo. Myslím, že to bylo 960 něco milionů korun, což je taky super. Jo. Takže jako Pilulce se velmi daří a jako jestli uvidíme v příštích... Takže plní se takovým investorům v zásadě. Takže všechno dobrý a vlastně jako myslím si, že pokud oni prostou tady tím tempem, tak je potom ospraveditelná prostě ten nárůst té akcie. Tak. To byla česká výsledková sezona, jestli se vrátím možná zpátky do Ameriky, protože jsme tam měli hodně očekávané zasedání český, Fedu. No to bylo k Čechám, zpátky do Ameriky, zasedávání Fedu. Nepříliš překvapivě nic neudělali s úrokovou mírou. Kdyby udělali, tak dej bože zvýšili, tak se myslím všichni zblázněli. to myslím skoro nikdo nečekal. Takže má 25, že jo, horní hranice vlastně tý sazby je teda 0,25%, to tam pořád nechávají. Nicméně to, co bylo zajímavé, co tam zaznělo, je, že oni zvýšili vlastně ten svůj odhad pro růst amerického HDP na tenhle ten rok. Tuším, já tady mám napsaný, že vlastně
to HDP poroste o 6,5%, jako úplně, úplně skvělý. Jo. Prosincová prognóza, kterou oni tam měli, tak byly 4,42%, takže jako vidět, že té Americe se skvěle daří, je vidět, že jim se tam opravdu daří to očkování na rozdíl od Evropy a ta Amerika jako velmi, velmi dobře roste. My se investoři hodně báli toho, že by oznámili, že by trošku ubrali plyn, co se týká toho odkupu těch bondů, ten tapering, ale to se nestalo. To se nestalo. A jako relativně dobrá zpráva. Ono, jak jsme se bavili ty dva týdny zpátky, že jo, tak Bank of America dělala, že jo, ten průzkum vlastně mezi těma portfolio manažerama, že jo, tam byly ty tři hlavní věci, kterého se teď bojí, už se nikdo nebojí v podstatě covidu. A jedna z těch tří věcí je taky, že přesně Fed přestane s nákupama těch aktiv, což se ale teda neděje. Fed pořád bude pokračovat, žádný signál, takže žádné změny. Takže pro trhy dobrý. No a oni jako říkají, že přesně tu svoji úrokovou míru jako navýšej, ale jestli se podíváš na ty odhady, tak je to fakt teda opravdu jako za dlouho. No, tam Pavel sice trošku jako zmiňoval, že ještě riziko toho covidu jako úplně nezmizelo, že ještě situace na pracovním trhu taky není úplně nejrůžovější, ale každopádně v zásadě v očekávání a v dobré náladě. Přesně. Zde máme tady dlouho dole. Přesně tak. Taková tečka, já si tím. Myslím, že ten Fed se bude jako velmi, velmi opatrně potom zvyšovat ty sazby. Jo. Prostě samozřejmě musí prostě pracovat s tím očekáváním toho trhu. Jestli očekávání trhu budou takhle, že ty sazby usknou dole, tak oni v momentě, kdyby to zvýšili, tak ty trhy prostě pošlou hodně do červených čísel, takže to úplně není asi v jejich zájmu. Potom teda záleží, co samozřejmě bude dělat taky inflace. No, nebyl jenom zajímavý týden, ale byl i zajímavý víkend, sobota. Warren Buffett a výroční zasedání Berkshire Hathaway. Oba dva jsme to nějak sledovali, četli jsme si o těch výstupech, co tam vlastně zaznělo. Co tě zaujalo v rámci těch výroků, jak samotného Buffetta, tak jeho partnera? Teda jenom ta kombinace 90 let a 97 let. Já jsem to chtěl jenom říct, jako, že to je úplně neuvěřitelný jako na to přesně, jako kolik jim je let. Jo. Takže jako takhle bych chtěl taky vypadat, až mi bude jako táhnout na 100. To je dobře úplně, zainvestoval. No, to je úplně jako neuvěřitelný. Já vím, že dokonce se tam někdo jako přišel dotaz, který vlastně tak jako trochu nepřímo jako se ptal na ten jejich věk, jako, že jako management Berkshire Hathaway teda je už jako poměrně vysoký. A hrozně se mi bylo, že Warren Buffett řekl, že jako Charlie Munger, že tomu za 3 roky bude 100, a takže jako pokaždý, když pak zestárne o jeden rok, tak to je vlastně jako 1% z toho jako věku, což v podstatě nic není, takže jako v podstatě už skoro nestárne. Jako říká, že když nějaký musí jít třeba jako 25 let, tak každý rok rovná se jako 4%, jakože relativně takový člověk stárne hodně, když to je jako Charlie Munger, ten už skoro ne. Jo, protože proto tady ten megatrend prodlužování lidského věku, já myslím, že oni jsou toho jako důkazem. Ale je to teda jako opravdu skvělý na ten věk, jak moc jsou vitální, jak je pořád tím to myslí. No a co říkal Buffett k trhu? K trhu? Co mě zaujalo hodně, tak byl ten začátek, kdy oni mluvili, a to vím, že jako Charlie Munger se už předtím k tomu vyjadřoval, že se jim hodně nelíbí vlastně v poslední době, jak roste jako ten trend těch, jako, že každý si založí Robin Hood a agresivně traduje třeba obce. Tak oni se k tomu vlastně vyjádřili, že jako za prvý pro spoustu lidí je to kasino a vůbec jako netuší, co dělají. A potom, že vlastně jako ta value edit, ty lidi, co vlastně dávají do té společnosti, když takhle traduješ krátkodobě tady ty věci, tak je v podstatě nulová. Jo? Což je pravda, že v momentě, kdy ty máš nějaký vyspělý kapitálový trh, tak přece jenom ten akciový trh taky vlastně přispívá k nejefektivnější alokaci toho kapitálu, kde opravdu ty investoři tady vidí, že té firmě se daří a má nějaký dobrý jako vyhlídky, tak opravdu směřují ten kapitál do té firmy. A opravdu to prospívá, bych řekl, velmi ten rozvinutý akciový trh vlastně tomu kapitalismu, těm vyspělým vlastně kapitalistickým ekonomikám, kdežto tady to tradování vlastně tady tomu systému žádným způsobem jako nepomáhá. No, můžeme jako říkat, že možná ty trhy jsou jako efektivnější, ale v momentě, když je to spousta nějakých malých retailových hráčů, který si agresivně kupují obce, u kterých samozřejmě třeba pořádně nevědí, co to vlastně jako ta obce je, tak samozřejmě o nějaký jako zvýšený efektivitě trhu úplně nemůžeme mluvit. Takže
To do určitý míry na začátku kritizovali a vím, že jako ten Charlie Munger jako tohleto, já jsem už i viděl, že na nějaký přednášce nebo na nějaký projev někde a on to jako velmi tvrdě už kritizoval předtím, jo, že říkal, že je strašný, jak tady některý takový ty menší broukři, který chtějí nalákat ty retailový klienty a v tom já s ním souhlasím, že dost často oni prodávají takovej ten spíš, ne než to tradování, tak nějaký jako životní styl, prostě jo, jakože můžeš si daytradingem vydělat prostě velký peníze a ono ve skutečnosti tak to není, že jo, a jako já nevím, kolik to bylo nějakých, že jo, téměř 99% jako jo. retailových hráčů, kteří zkoušejí vyloženě dělat daytrading, tak do roka zkrachuje, protože to prostě, jako jestli chce někdo dělat daytrading, tak v současné chvíli to jsou spíš nějaký fondy, který mají nějaký algoritmy, který fungují rychle. Každopádně jako velmi populární, což bychom mohli možná ukázat graf, jak jsou dneska na tom ETF fondy, které vlastně využívají finanční páku a to, jak směrem nahoru, tak dolů, tak asi předpokládáte, že dneska populárnější se svést na tom longu ETF-kovým, zapákovaným než na tom shortu, to očekávání, že ty tady půjdou nahoru, je ještě stále veliké a ty nůžky se otevřely teda obrovsky, co se týká, tady vlastně vidíme, kolik je peněz ve správě fondů, které indexových fondů, které využívají finanční páku a potom asi jsou v zájmu těch drobných investorů, kteří za to vstupují a tak já, když do toho jdu, tak s pákou. Ale je to kasino, jak říká Warren Buffett a jeho partner. Co si myslí o ocenění trhu? Já jako oni tam mluvili, což můžu jak napovědět, oni tam mluvili o těch, nebo byla tam otázka vlastně na ty tech stocky, ty technologické akcie. Oni tam vyloženě neřekli, že by jim to přišlo třeba moc drahý nebo nějakým zásadním způsobem levný. O něm Warren Buffett mluvil hodně o tom, že teď jsme vlastně jako téměř neprobádaný době, kdy ty úrokové sazby jsou teda jako neuvěřitelně krátký, že jo, ty nějaký jako short-term treasuries opravdu už nesou teda 0%. On říkal, že vlastně, když že Berkshire Hathaway drží hodně velké množství vlastně cashe, takže předtím, když vlastně se za to kupovali třeba nějaký jako ty krátkodobý státní bondy, tak na tom docela furt jako vydělávali v absolutním objemu, ale říkal, jako teď to v podstatě už nic není, ale že jsme v době už... Už do toho skočím, vlastně dneska drží 130 miliard dolarů hotovosti a Buffett tam teda zmiňoval, že úplně není jako happy s tím, kolik té hotovosti má, že by chtěl to snížit 10-15%, aby to bylo jako fair, ale i tak je to obrovská jako masa peněz, která nebyla zainvestována, protože o Buffettovi minulý rok jsme skoro neslyšeli. Ano, můžeme se teď bavit o některých akcích, které koupil, prodal, ale v zásadě byl jako mimo trh, když se toho dělo hodně. A on už mluví i mě před další dobou o tom, že prostě je těžší a těžší vyhledávat akcie, které podle jeho názoru by byly podhodnocené a stálo by za to do nich investovat. A samozřejmě Berkshire Hathaway už má samozřejmě ten problém, že oni jsou tak velký, že nemůžou kupovat nějaký menší společnosti, protože by to pro ně nedávalo vůbec smysl. Jo? Oni už můžou prostě investovat jenom do větších společností, protože jinak jako... On tam vlastně mluvil o tom spaku, že vlastně to je jako další konkurence, že co tenkrát se dalo sezbírat na tom trhu v rámci jako private equity. Jasně, M&A, to on říkal. Tak on to tam prostě nekoupí. A pak vám zbýde teda na spak je konkurence, teda mluvil o něm také samozřejmě pro drobný investor varování, pozor, co tam spak neznamená automaticky, že ty firmy jsou dobré, které tam vstupují. Ale říká, že to zvyšuje přesně no, tu konkurenci a je tím pádem těžší a těžší vyhledávat ty podhodnocené společnosti. No. On se tam vlastně ještě vyjadřoval k bankám, k aerolinkám a k tomu Apple. Jo, ale já jsem ještě teda chtěl zpátky vlastně k tomu technologickému sektoru, jak on říkal, že přesně jako úrokový sazby jsou teď tak nízko, že u nějakých těch technologických společností to vlastně o tom dává smysl. Jo? Takže nebylo by takový, že on by řekl, tech sektor je prostě předražený, je to bublina, tak to on vlastně rozhodně neříkal. On říkal, že tam hodně záleží potom samozřejmě na tom, vlastně kdy potom ten FED nebo kdy se zvednou ty úrokové sazby v té ekonomice. A jestli to bude za dlouho, no tak potom prostě... Takže jsou bude atraktivní. Tak vlastně... O nich mluvili, jsou neuvěřitelné. Kombinace výnosů, těch nízkých dluhopisů, o kterých mluvíš, a neuvěřitelných společností, jako jsou Apple, Alphabet, Microsoft, ty jsi o nich mluvil, přiměli k tomu, aby lidé investovali do akcí a přitom ignorovali jejich kurzy.
No jasně, ale je to právě takový, že on tam měl nějakou knížku toho, takovou tu ekonomickou učebnici od Samuelsona, že jo, a tam říkal, jako, že on tam taky doma se koukal, někde, že se sam koukal, no, a on sam koukal na ten rejstřík, že jo, a říkal, jako, tady prostě nenajdeš žádnou kapitolu nebo nějaký odstavec o záporných jako sazbách. Prostě s tím nikdo nepočítal, že jo. A někde je tam teda jako věta snad o jako zero interest rates, ale vlastně jako nic, jo. Že jako v té době prostě, třeba Samuel jsem psal tu učebnici, tak vlastně nikoho nenapadlo, že by to vůbec bylo možné, protože si všichni mysleli, že jako ty dopady na tu ekonomiku by byly třeba mnohem větší, než jsou teď. No. Takže jako s tím vlastně nikdo nepočítal, takže jsme jako v nové době a jako vidíme, co se... Nová doba žádá nové přístupy, možná i v investování. Nedá se úplně spolehat na všechno, co bylo v minulosti, navíc na tyhle učebnice, které jsou už jenom asi učebnicemi. A tak třeba na ně ještě někdo dojde. Dojde na plus, myslíš? Já si myslím, že už nedojde. Třeba za dlouho. Každopádně ještě zajímavé věci, o kterých mluvili, tak říkali, že jako vlastně stock picking, to vybírání těch akcí je docela hodně náročný a že vlastně pro toho retailový investora třeba dost často dává smysl investovat do nějakých ETF, kdy si prostě ten člověk koupí celý fond, což jako já s tím taky souhlasím, to mi dává smysl. Když se nikdo na to nechce jako na to koukat, prostě strávit tím x hodin týdně, tak mi dává smysl právě to třeba lupnout ty peníze pravidelně do portu a neřešit to, nebo si to rozdělit, dělat si to core portfolio, si dělat na těch ETFkách a zbytek si hrát, proč ne, a učit se tím trhem. A nebo si klidně hrát v to kasino na Robinhoodu, ale přesně tam, že jo, 5% nebo méně svého portfolia a ten zbytek mít v tom portu. To se tady s Buffettem shodnem. Tak. Potom bylo zajímavý, a docela jo, že on vlastně přiznal, nebo tam řekl, že byla poměrně chyba uprodat vlastně jejich pozici v Apple. On říkal, že ten Charlie Munger byl proti, že on to dělat nechtěl, a nakonec se ta rozhodla a Buffett jako stál za tou myšlenkou, že se ta část toho Apple prodá, což oni nakonec jako si... Tak on je tam jako, on tam má tu pozici toho risk manažera, takže asi on má větší vliv. On tam má pozici, přesně tak, on říkal, že na tom rozhodovací v rámci toho, jestli teda jedou v nějakém investičním výboru. Na druhou stranu je podle mě dobrý se i teda na to podívat, kolik tam mají, kolik v tom Apple mají. No. Počkáme, až se to načte. Tady když máme, tady si můžeme dát vlastně profil toho Berkshire Hathaway. Tady někde je vlastně to, co oni držejí. Ještě tady podíváme. Přímo rozklad portfolia. No? Tady máme vlastně to, co zareportovali Berkshire Hathaway, tak jaký pozice, kde mají. Myslím, že tady. Jo, super. Jo, tak tady je vidět, že ten Apple jako opravdu hraje prim. No? Oni nám říkají jako jednoznačně největší část. Je to u toho Apple, jo. I když to třeba uprodali, tak jako pořád je to ohromná pozice. Ještě další věc, když už u toho jsme vlastně, tak nikdo se ho tam ptal, nebo se jich ptal vlastně na jejich názor na banky. Ty taky vlastně snižovali. A oni snižovali banky, že jo, nechali si velkou pozici v Bank of America, ale vlastně on říkal, že na ty financials, na ty banky je pořád poměrně bully, že banky se mu líbějí, že jsou podle něj v mnohem lepší pozici, než byly třeba v roce 2000, nebo po krizi třeba 2007, 2008. Takže a vlastně on říkal, že chtěli snížit tu svoji expozici, prostě, že už jí tam měli příliš velkou, ale pořád je vidět, že prostě 13, že jo, tady necelých 14% z toho portfolia mají pořád zainvestováno v tom Bank of America, jo. A já tuším, že přesně, jo, už US Bank Corp, jo, taky poměrně vysoká pozice. Když se podíváš na těch jeho prvních 10 pozic, tak je tam nejen ta Bank of America, ale ta US Bank Corp, která není teda taková. My se tenkrát vlastně zbavovali vlastně těch investičních bank, ale on k tomu vlastně poznamenal, že v té době prostě oni jednali podle toho, jak, že tenkrát jim to nedával takový smysl prostě mít tu expozici, když dneska by se to asi hodilo, aby se svezli v rámci na té vlně jako oživení, svezli, ale tenkrát vlastně ale... i k tomu tam hodně vyčítali, proč jste nakupovali, když to spadlo dole. Říkal, že to není tak jednoduché, jakože hodně lidí vlastně taky si říkají, je to dole, spadlo to dost, mám do toho vstoupit, samozřejmě asi bylo rozumné, kdo nakoupil, je král stále, ale i pro Warrena Buffetta bylo asi těžké prostě mačkat buy.
Tak ono, v březnu 2020. Znáš to, no, tak mohlo, když se říká, že v uvozovkách v tom zpětným zrcátku no, se všechno zdá jako strašně je jednoduchý, ale samozřejmě v momentě, kdy ty trhy padají, tak si vždycky říkáš, jestli to bude jako to chytání toho padajícího nože, nebo jestli jako jsme opravdu. Takže jestli jste nenakoupili v březnu, tak i Warren Buffett nakupoval, a to je teda investor, takže jako, jako nedržte se za hlavu, stýdět, prostě do toho trhu se dá vstoupit prostě pravidelně a investovat i v roce 2021 a nemuseli jste chytit fakticky to dno, které jsme teda viděli jednou za mnoha let. Chytit to dno a časovat ty trhy je jako extrémně, extrémně náročný a málo kdo se to umí. A vlastně, když se podíváš na rozhovory vlastně s velkýma portfolio manažerama, nebo i tady třeba v Čechách s portfolio manažerama, tak skoro všichni vlastně říkají, časování trhu my neřešíme, je to extrémně těžký a radši spíš jako se snažíme vyhledávat ty podhodnocené akcie dlouhodobě a nějaký vlastně tady ty propady toho trhu neřešíme, protože je to prostě příliš těžké. Co říkal na ty aerolinky, protože tam on to taky vlastně zavřel ještě předtím, než to všechno šlo nahoru. V aerolinkách to úplně teda upřímně jsem nechytil, co přesně. Vím, že se tam k tím vyjadřoval, ale... On to obhajoval, jo? Že to tenkrát jako zavřeli, že jim to prostě nedávalo smysl, báli se, že to oživení přijde později. On se pak i vyjadřoval, vlastně, to tady máš pak hezký obrázek, co se týká zpětných odkupů. To říkal, jako zpětné odkupy ano, ale bylo jako smutné, že ty aerolinky vlastně z těch peněz, které vynaložili v předchozích letech na zpětné odkupy, si nenechali část peněz hotovosti, protože když přišla ta krize, tak museli natáhnout ruce a přišel buyout ze strany vlády. Takže to byla vlastně jako vyjádření k té situaci na ty aerolinky. Jasně, a oni se ptali na ty zpětné odkupy, tak když se právě podíváme na to množství těch zpětných odkupů, tak vidíme, že vlastně v tom druhé polovině vlastně minulého roku, tak oni odkupovali mnohem víc, než byl tady ten první kvartál. S tím, že ten Buffett říkal, ty odkupy ne nutně vždycky znamenají něco dobrýho, ale že prostě v momentě, kdy ta společnost třeba nemá takových možností, kam investovat, tak to dává smysl. Jo? A já si pamatuju, že jsem čet knížku, jak se jmenuje, od Fischera, že jo, o investování, tak on tam taky říká, že jo, má společnost vyplácet dividendu a on říkal, ta firma má vzít vždycky ty své investory a prostě teď má nějaký zisk a buď je schopná to někam investovat líp než ty investoři a je schopná to dobře zhodnotit a když není, nebo je tam menší výnosový procento, než by byly schopný zhodnotit ty investoři, tak by jim to měla vyplatit na dividendě a i ty investoři to investují, když tak někam dál. Jo? Takže si myslím, že přesně tady ten pohled dává smysl. Jo? Tak sedím na nějakém balíku akcie, mám připravený na balíku cash a mám to připravený k nákupům, ale pokud nevidím žádný jako výrazný nákupní příležitosti, no tak ty buybacky potom asi dávají smysl. Je to volba, jakým způsobem vrátit těm investorům. No. Každopádně ukazovali jsme několikrát, ty buybacky se vracejí, začnou je dělat, anebo začaly je pomalu dělat už zase banky, což jim měli zákaz. A daleko víc společností a to je zdroj té likvidity, vždycky ukazujeme, jak to letí. Takže my jsme možná tak jako už od toho Buffetta takhle se zase vracíme k celkové náladě na trzích a vracíme se k tomu, že nám začíná květen, jestli bychom to zase vzali takhle, ten big picture, tak čím začneme? Možná začneme tím Halloween efektem. Sell-in May? Přesně tak, Halloween efekt a sell-in May, já to tady možná rychle dám, to je takový jednodušší ta graf, potom možná ukážeme, je ten tvůj. Tady to ta bere data jenom do roku 2017. To někde na Investopedii jsem to našel. Jenom to je zajímavý, že takzvaný Halloween efekt, to znamená vlastně od Halloweena do vlastně 1. května. Historicky ty trhy měly lepší výkonnost než v té druhé polovině toho roku. Jo. A ono se sice říká jako sell in May, ale když se podíváš, tak ty trhy i v té druhé polovině roku jako rostly, jo? Nebylo to tak, že oni by rostli od toho Halloweenu toho půl roku a v té druhé polovině historicky rostou pořád. Ale historicky rostou pořád, ale je zajímavý, že vlastně ten Halloween efekt, to znamená, že ty trhy rostou víc v tom jednom půl roce než v tom druhém, tak nikdo jako nebyl schopný zatím tak přesvědčivě vysvětlit, aby se to někde jako používalo v učebnicích ekonomie a tak dále. Ale přitom jako vidíme, že ten rozdíl je opravdu jako markantní. Jo. Když si vezmeme, tohle máme data od roku 1991, teď to 2017 teda, říkám, není to ta úplně aktuální.
A když se podíváš, tak přesně ten Halloween efekt, jo, růst prostě 6,8%. A tady vidíš, že jako růst tý druhý polovině byl 21. Obrovský, obrovský gap. Jako. A je to zajímavý, ale přitom říkám, jako není žádná jako jedna ustálená teorie, proč se vůbec tohle na těch trzích děje. Na druhou stranu mně přijde, že právě jako říká se přesně sell in May, ale jako ve skutečnosti, když se podíváš dohodobě na ty trhy, to oni jako mají horší performance než v tom jiným půl roce. Ale není to, že May a vrať se v říjnu, ale pak ještě vlastně ta probér jako má i pokračování, jo. Přesně to tam do toho říjnu. Jasně, no, ale vlastně, kdyby se zřídil tady tou jako říkankou, tak stejně to tvé portfolio nebude mít lepší performance než ten celkový trh. No, takže rovná se, je lepší být furt zainvestovaný. Je furt zainvestovaný, prostě být v trhu, aby mu neutekli. A je to zase ty dobré, prostě časovat ty trhy prostě. Minimálně díky tady tomu nejde. Ty jsi tam dal taky ten nějaký graf, ten možná tenhle barevnej. No, a tam teda chybí a tam je to taky vidět, jo. Vidíš, jako prostě, jako když jdeš kde se ty výnosy dělají, kde ne, ono vlastně to potvrzuje ten tvůj graf nějakým způsobem. Teda chybí tady minulý rok, ale ty data jsou delší. Je to vlastně od roku 1950 do roku 2020. A máš to aktuálnější teda? Jo, jako je to asi, pár let. Je to možná aktuálnější, ale tady prostě tohle teď jako jdeme do období, kdy teď to není až tak jako možná jako hezký, ale je to prostě sezónní věc, je to burzovně, je to prostě postavené na 6měsíčních výnosech u toho indexu S&P, ale tak jako proč to nepřipomenu, to začátek měsíce. Burzovní almanach, no, my ho tady občas vědět. Tržní hráči se musí jako obrnit té větší trpělivosti, no, že to nebude může tak být, optimistický třeba. Že to třeba že to nebude, ale je pravda, že hodně očekávání je, že třeba ta druhá polovina roku, že už to nemůže tak veselý, že tam nějaká rizika přijdou. I když otázka, jestli přijdou, a to ještě bych tě teda poprosil, když teda se koukáme na to, jak zatím na ty hezký obrázky tohle možná stále. Tyhle ty dole? Ty Včka. Ty Včka. Tak, teď trošku si tohle Včko. Ještě jednou zkusíme. Tak, tohle to jsou, tady ukážu vám taky 4 Včka. A tohle je vlastně porovnání, jak probíhalo oživení po té finanční krizi 2008 a jak probíhá oživení teď. Modrá je ta 2008 a ta červená, růžová, no to teď má víc barev. To vypadá, tak je oživení v tuhletu chvíli a vlastně v hodně parametrech, jako je to Včkové, ať už teda komoditní ceny, nebo ceny komodit, prostě to bychom mohli ukázat další graf. Teď ty soft komodity taky úplně ulítly, například investoři jsou teda rizikový apetit obrovský, což tady ukazujeme na té páce často, důvěra v business, taky prostě jsme nad těmi úrovněmi, co jsme viděli naposledy, no a pak oživení světového obchodu, takže je to všechno zatím nádherný. Je to nádherný, možná ten plus ten stimulus. Ještě teda s Bidenem, to vlastně taky byl minulý týden věc, kterou on znova podpořil tu ekonomiku, jestli teda už to není podpořeno až moc. No, on zase vystoupil před kongres a řekl, že teď chce zase podporu, zase balíček 1,8 bilionu dolarů. Teď to chce na nějakou podporu vzdělání, podporu rodin s dětmi a podporu, myslím, nějakýho. On se vlastně pokračoval, jaký byl ten nějaký Medicare, že jo, to začal vlastně Obama. Nějaký care. Takže se stará dál. Takže on vlastně chce jako pokračovat tohle a víc, že by v úzovkách víc socializovat to zdravotnictví nebo minimálně tam dávat nějakou podporu. Já jsem si tady dokonce mám vypsaný, že vlastně on byl jeho prvních 100 dnů ve funkci a mezi tím už vlastně ta podpora, kterou on slíbil, tak se vyšplhá celkově nějakých 6 bilionů dolarů, což je jako obrovský číslo. Jo, takže tak jako rozdává. Rozdává, otázka, kdo slibuje, kdo to zaplatí. No my víme, kdo to zaplatí. Takže no víme, on to koupí Fed nakonec. A ono už se to děje, takže dneska jsem chtěl ukázat ještě jeden graf, vlastně, kdo vlastně kupoval ten dluh a většina toho dluhu skončila na bilanci Fedu. Vlastně. Takže jako já si myslím, že může slíbit ještě víc. Jako, ať se nebojí, ale tyhle ty Včka jsou až pak nebezpečný, že jo? Protože to pak to smrdí. No.
Jasně. Půjdeme do to já tohoto, jsem, a to já jsem říkal do jako tohoto týdne už. Minulé, a nebo hlavně jsem, ještě hele, necha, otázky jsme se tam nechali. Otázky, ale já jsem chtěl říct, že minule jsem přesně říkal, že se trošku jako bojím, aby přesně ty demokrati v té Americe to jako nepřehnali. A že si myslím, že přesně na začátku jako po covidu podpora té ekonomiky mi dávala smysl, ale aby teď si nezvykli, že vlastně budou jako rozhazovat všude peníze kolem, ale on to jako ve výsledku prostě někdo zaplatit musí. Jo. A samozřejmě vždycky dává smysl jako nastartovat kola té ekonomiky, ale pak dává to nechat jako přírodě, by to řekl. Ale přesně tak, ale pak je většinou lepší klasicky to nechat tomu přírodě, tržnímu prostředí, než vyložení se tam do toho spát. Jo. To tuším teď, já teď tam nevím, kdo to byl minulý týden taky někdo, že ho vyšel s prohlášením, že už jako trhy prostě jsou už tak jako vlastně nadopovaný těma podporama těch centrálních bank, že už jako už tady nemáme free market. Jo, je to prostě jako to central bank market prostě. To je. Jak jsem řekl tu přírodu, necháme to na přírodě, tak jsem si vzpomněl na Buffetta, co tam vlastně říkal o tom trendu těch zelených investic. On vlastně zmínil jednu důležitou věc, že ještě hodně let budeme závislí na fosilních palivech, že prostě teď jako fosilní paliva nelze zabalit a že ta zelená je už někdy až moc hysterická. A on sám říkal, že vlastně nemůže si přenastavit portfolio podle těch zelených standardů nebo těch sociálních zodpovědných standardů. On se na nich neptal, jestli oni vlastně budou jakoby investovat, že jo, to environmental and socially, ano, že jo, responsible. A on říkal, že vlastně jako, to jako nedává on to smysl, samozřejmě není žádný popíráč, jako klimatická změna jako je to téma, ale prostě nejde to ze dne na den a prostě nesmíme se zbáznit. Jako myslím, že jako Buffett ale má nadhled. Jo, ale tak já si zase jako myslím, že ono vlastně mě to dává smysl v tom, že prostě tak bude nějaký fond, který do té doby bude chtít investovat, no tak buď tiché. To, no a tak buď ty investoři tomu budou věřit a dají jim peníze, nebo nebudou a ty fondy nějakým způsobem zaniknou, třeba kvůli tomu, že pak budou mít jako horší performance, no, že jako. Možná ještě teda jeden graf, když už tam svítí na ten modrej takhle, ne tenhle ten, když jsi mluvil o tom, jak je to v extrémní, když se bavíme o tom, jak je ten trh prostě, jak je tam ta euforie, tak to je jenom ukázka toho, jak je trh veliký oproti HDP americkému, jo, to je prostě 205% americký kapitálový trh oproti HDP ty ekonomice, takže ten trh se úplně utrh. Tady je trh, tady je ekonomika, ale takhle jsme to dlouho neviděli, aby byl prostě o 200%, o 206% vyšší jako jeho tržní kapitalizace versus HDP. Ale já si myslím, že přesně od tady toho grafu pak člověk jako vždycky musí vlastně dát ještě jako nákupy Fedu a úrokový míry a najednou a pak kdybychom ho optimalizovali ten graf, tak ono to bude vypadat i jinak. To vlastně i Buffett má ten Buffettův indikátor, někdo říká, hele, zapomeň, to tam prostě se to se musí dát úplně jiný jako úplný parametry. No a jako občas ukážeme nějakou old school, ne, tady. Trošku. Ale tak jako, víš co, je to potřeba zmínit, protože úplně se všechno asi nezměnilo. Otázky ti tam vyskočily, tak jestli ti můžu poprosit, že bys to tam proskákal. Tady se někdo ptá, do jakého ETF-ka bych investoval pro rok 2021. Docela dobrá otázka. Já jako jedno ETF-ko. Podle mě, no, kdybych si měl vybrat jako nutně jedno ETF-ko, tak to bude ETF-ko na S&P 500 v Americe. Jo, jako myslím si, že přece mi vidět, že rozvolňování v té Americe bude mnohem dřív. Očkování v té Americe daří se mnohem víc. Oni budou prostě růst HDP jako mnohem lepší. Jo. V té Americe se tohleto všechno daří. A prostě zase, kdybych měl jako nutně investovat do nějakého jako technologického sektoru, tak tam bych se třeba, já si myslím, že je technologický sektor jako špatný, rozhodně ne, a jestli měl vybrat jedno ETF, tak prostě pojedu na těch 500 největších firm prostě v té Americe. Jako, to si myslím, že tam se člověk úplně splíst minimálně z toho hodně dlouhodobého pohledu jako nemůže. A zároveň přesně podle mě dává smysl nějaký dlouhodobý investování, než prostě šetřit a pak tam lupnout všechno najednou, tak mít pravidelní investice a prostě říkám, jo, jako já si myslím, že stejně pro ten retail, opravdu, který nesedí na nějakým velkým množství peněz, prostě dává největší smysl si opravdu X% z výplaty každý měsíc prostě dávat přesně na nějaký ETF-ku, buď ta podle svého výběru,
nebo prostě si založit toho portu, kde ti to jakoby rozhází nějaký robot. A ono stejně, když si tam dáš jako tu hodně agresivní strategii, tak stejně většina toho bude to S&P 500. Jo. Takže ono, když jdeš třeba na portu jako tu nejagresivnější, nejdlouhodobější strategii, tak se stejně, to tak se stejně přibližuješ k tomu S&Pčku. A to je něco, co mi dává smysl. Prostě a nemusíš to řešit. A prostě můžeme se bavit, jestli teď jsou trhy předražený, a jestli prostě za rok to bude níž, vejš a tak dále. Ale jestli si někdo spoří přesně, že mu teď 20-30 a chce to vybrat, až mu bude 70, tak prostě tohle je jako strategie, která podle mě dává největší smysl. Ještě tam něco individuálního, nebo tohle to bylo takový spíš, myslím, že taková užitečná rada pro širší investorskou veřejnost od Lukáše, ale myslím, že od srdce. Musíme se také kouknout, co bude sledovat v tomto týdnu. Ale jsme se úplně nezasekli, protože jsou tam nikdo, také důležité věci. No, tady se někdo zmiňoval ještě o Twitteru taky, že já už jsem teda ty výsledky vlastně o nich mluvil, ale někdo docela dobře píše přesně. Tržby i zisk na akci lehce nad očekáváním, cena spadla od 15%. Já jsem říkal, že přesně trh teda sleduje hlavně růst těch uživatelů a nebyl tam tak pozitivní ten outlook do budoucna. Na druhou stranu, podle mě tohle to může být docela dobrá přesně příležitost, že vidí, že ta firma docela jako dodala na ten trh relativně dobrý výsledky a jenom kvůli těm uživatelům tohle, tak všichni se tváří, že to je hrozný. A já nevím, jestli ten jako propad po 15% dával úplně smysl. Jo. Já vím, že jak je ten ARK Invest, že jo, KT Wood, tak ty vím, že tam něco nakupovali v tom Twitteru po těch propadech. Takže možná zajímavější se na Twitter jako teď podívat a možná sledovat. By to dávalo zase přesně na nějaký dlouhodobější držení by to mohlo dávat smysl. Jestli chceš ještě vybrat něco z otázek, nebo bychom se měli podívat také třeba, co sledovat v tomto týdnu, jak ve světě firem, tak v nějakém makru. Ale klidně tam máš tam smajlíky, tak odpovídej jenom. Lukáš odpovídá jenom, kdy dáte smajlíky a nejlépe srdíčka. Jinak vůbec, jinak to mažem. Někdo píše, že Twitter si škodí jako cenzurou a banováním čehokoliv konzervativního. Jako, já vím, ale já si nemyslím, že... Jako nemyslím si, že by to ve velkým odlákávalo pryč prostě ty uživatelé z této sítě. Já si myslím, že to tak není. Ale vzpomeň si na Trumpa, tak tam byl propad. Já jsem to pamatuju, to jsem říkal, škoda, to byl na short. Ale... Tenkrát říkal, hele, tohle to se mu vymstí, jako možná krátkodobě, ale v dlouhodobém horizontu to nepovažuješ za problém. Jako nemyslím si. Jako ty sítě, já nevím, Twitter, prostě Facebook taky jako poměrně radikálně blokuje jako ty uživatelé. A když tam teda dávají nějaký názor, že to se teď hrozně řeší prostě. A nemyslím si, že by to ten Twitter dělal nějak jako vhodně víc než ty ostatní sítě nebo něco, co by mělo jako zásadní vliv na cenu té akce. To si myslím, že jako tam... Někdy tu cenzuru udělají sami. Teď bylo zajímavé, já jsem v kontextu toho Twitteru, jestli to byl Twitter, já myslím, že to byl Twitter. Tak oni mazali nějaký příspěvky v Indii, protože jak teď tam řeší vlastně tu dramatickou situaci s covidem, tak mazali příspěvky těch lidí, kteří kritizovali vládu, jak vlastně s tím covidem jako nakládají. Takže teď byl vlastně ten Twitter se naklonil na stranu té vlády. Jo. Někdy vlastně si dělá zájmy tady prostě možná Američanů. Možná nevím koho. Ale... A oni, myslím, že to byl Twitter minulý týden, oni řekli, že vyšli vstříc třeba i v Rusku nějakým úřadům vlastně. A v Rusku museli, se... protože oni chtěli taky, oni tam chtěli vypnout. No. Všem zpomalili rychlost a řekli, jestli tam nezačnou mazat. Ale to nebyly politické věci, tam prostě byly věci z pornografie, říkají, jestli to nesmažete, protože na tom Twitteru to najdeš úplně jako na tvrdo. Žádné omezení není na YouTube, prostě tyhle ty věci jsou blokované jako a zcela právem. Ale tam to prostě šlo, tak říká, hele, tak nemůžete nám to tady pouštět jako bez souhlasu. Já si myslím, že, jako, no, ale... že to musí jako být v nějaké regulaci s tím státem, kde to ale... vlastně používáš, tu službu, to nejde. No jasně, pak je vidět, že minimálně, že třeba na ty státy a teď prostě nemusíš jako řešit vyloženě, kvůli čemu to bylo, ale víš, že zase ten stát prostě si nějakým způsobem může jakoby došlápnout na tu sociální síť a třeba jakoby nějakým způsobem to regulovat, co si tam to dává. Ale říkám, jako nepřijde mi to v současné chvíli, aby se to dělalo v takové míře, aby to nějakým způsobem mohli říct, jako Twitter přehání prostě cenzuru a lidi o tom teď jako ve velkým prostě vidí nějaký exodus, tak to... A spadne cena. No, přesně tak.
No, já na ně mám názor teda, na tyhle ty Big Tech jako svůj, ale samozřejmě jak to nakonec ovlivní kurzy těchto sociálních sítí, to je otázka, ale mají moc moci. Tak, jinak, já už tak koukám, že už tak je celá, tak možná musíme se ještě kouknout, přesně, a pak ještě něco. Já jsem se zase hrozně zakecal. Ne, já myslím, že jsme projeli pro těch, víš co, bylo fakticky, byl to nejsilnější výsledkový týden, byl tam Fed, měli jsme toho tady i hodně i v Česku, což mimochodem, co čekáme v Česku tento týden? Nejzajímavější je jednoznačně Komerční banka. Jo. Komerční banka už minimálně zajímavá v tom, že vlastně říkám, jako moneta teď už výsledky nikoho nezajímají díky tomu. Si vlastně ukazovala, ona rostla minulý týden. Už možná, jestli neroste ta komerčka. Rostla. Co bych tam chtěl ukázat? K výsledkům. Co bych tam chtěl ukázat, já jsem tady to byl minule, takže jsem mluvil o tady tom šíleném propadu, jak někdo tam omylem pustil nějakou objednávku a srazil jsem ty akcie. Jinak na Komerční bance, co bylo i docela zajímavé v tom minulém týdnu, bylo, že vlastně tady šlo vidět, že tady byl zjevně nějaký jako agresivnější prodejce. Obrvásla cena takhle dolů pěkně. A kdybychom si to tam dali, já to tam můžu možná i ukázat, kdybychom si tam dali i to s oběma mám. Takhle denní. A dám pod to. Dám pod to i objem. Tady možná můžeme zvětšit. No teď, abych rychle vysvětlil, tak vlastně tady vidíme takhle cenu. A vlastně tady to, co vidíme v pozadí, jsou vlastně objemy, které tam proběhly. Jo. Tak je vidět, že jako mě přijde, že někdo tlačil tu cenu dolů. Tady bylo vidět, že vlastně prodával hodně agresivně. To znamená, šli nahoru ty volume. Takže bylo vidět, že někdo poměrně jako uměle stlačil tu cenu. Bylo vidět, že tam nějaký prodejce, který chtěl prodat ty akcie, takže cpal vlastně tu cenu hodně dolů. A tady i někde potom bylo vidět, já to zase dám, co dělat přesně. Během těch jednotlivých dnů. Tak tady bylo vidět, že ten prodejce, tady byl zase jako poměrně velký objem, takže bylo vidět, že podle mě už to chtěl někdo dokončit. A ty vidět, že od té doby vlastně ta cena zase šla nahoru, takže bylo vidět, že prostě někdo to uměle, poměrně uměle stlačil. Ale samozřejmě nevýhoda je toho, že ty taky občas si můžeš říkat, že jako dobrý, jde to takhle nahoru, tady si to nakoupíš a on samozřejmě třeba ten prodejce si může dát, jakože den třeba počká a pak to zase tlačí dolů, takže to není nějaká jako sázka na jistotu. Symetrický vonky. Ale ano, ale je tohle to vidět, že prostě to je prostě jako znak toho, že tam byl nějaký větší, nejspíš nějaký institucionální prodejce, který to prostě tlačil dolů. Jinak jako u Komerční banky většinou ty výsledky bývají podobné jako u monety, znamená, já tuším, že tam byl nějaký, že u monety byl nějaký určitý propad zisku jako meziročně, ale bylo to v souladu s těma očekáváním analytiků. U té Komerční banky bychom mohli očekávat něco podobného. Pokud já v současné chvíli, kdybych si měl jako vybírat, jestli bych měl prostě nakoupit třeba Komerční banku nebo monetu, tak bych šel radši do té Komerční banky. Prostě u té monety mě přijde velká nejistota u toho dílu s tou PPFkou, takže jestli někdo chce jako hrát ten český lokální bankovní sektor, tak ta Komerční jako pro mě je v tomhle tom jednoznačný vítěz. Co budeš ještě sledovat v týdnu? Teď ještě tak. Je docela promiňte, ještě do toho skáču. Ano. Ale je vidět, že oproti třeba tomu západu evropskému bankovního sektoru je vidět, že ona prostě, že jo, to je konec roku a ona od té doby jako lehce poklesla. Jo. Vlastně někde na začátku toho roku ona šla 700, teď je nebo něco níž, nic se tam nedělo, takže podle mě to dává docela jako smysl. Tak, jinak, co se týče firem, pořád pokračuje výsledková sezóna. Takže je jich samozřejmě úplně nesmyslný množství. A já nejspíš jako minule jenom tady ukážu, kdo bude reportovat, než že bych se chtěl jako věnovat konkrétně nějakým titulům. Co je asi zajímavý, tak přijde mi v úterý je Under Armour, možná kvůli tomu, že to každý zná. Potom po závěru obchodování T-Mobile v Americe. T-Mobile v Americe se mi docela líbí kvůli tomu, jak oni mají docela dobrou infrastrukturu na nástup těch 5G sítí. No, když se podíváš na Verizon nebo i ty ostatní velký operátory,
v Americe, tak jako T-Mobile je dobře připravený na to 5G, takže to je docela dobrý podle mě pro jeho budoucnost. Potom jsou tam nějaký jako takový textoky. Asi Pfizer, možná byste potom zase, Pfizer taky, se taky zajímavý. Naší firmu, ConocoPhillips. A jinak no. potom asi zajímavý nějaký Twilio, Roku, Square. Mm-hmm. Potom v pátek, že ho bude reportovat Nikola, to je taková ta společnost, jak umí kreslit na papír návrhy nějakých aut a pak pouštět nějaký dřevěný modely z kopce. Ty dobře popsal. Profil společnosti, přečtěte si. Přečtěte, varování. No. Tak já Nikolu jako fakt teda musím říct, že jako nemám. Tam má hezký graf, to bychom mohli ukázat. Takže jenom tak z legrace, jo. Nikolu můžeme ukázat. No, to myslím, že se vracíme zpátky k Buffettovi a k tomu, že prostě ať ty lidi, kteří vstupují dneska na trh, tak ať se na to kouknou, že to může být trošku kasíno, protože koukni, kde jsme byli, jo, kde jsme dneska a moc ani známek jako oživení, že by se to jako oklepalo, není, že? My jsme, já si pamatuju, že spolu jsme o tom mluvili někdy před rokem, že já jsem říkal, že mi to... Tam je to 80, že jsem se plíkal. My jsme na 11, že? No, 80, jako, takže... Tak jak se dá udělat prostě, tak o kolik nahoru, to si možná, z těch kolik jsme dole? Jsme dole 85% no, z těch píků. Ale je to přesně, je to hrozně jako problematický v tomhle, že možná jako když jsme byli tady, tak bylo jako jednoduchý říct, že to je prostě úplně jako předražený, že ta společnost nedává smysl, ale jako otevři si tam short někde tady, když vidíš jako co to udělalo za takovou chvilku. Jo. Jako to tam tady si otevřeš prostě short a ono to bude ještě další takový den a ty už dostaneš to stop loss prostě a vyklopí tě to tam. No. Takže to je jako hrozně problematický a opravdu velký umění třeba umět shortovat i ty společnosti, i když prostě se tady můžeme jako všichni shodnout, že ta společnost třeba jako nedává smysl a bude někdy v budoucnu jako níž, tak zašortovat to je zase jako trošku jiná a mnohem náročnější disciplína, než jako říct, že tady je to předražený a nikdy v budoucnu to pojedu. Chceš, Lukáš, ještě jednu poslední otázku, jestli bys vybral a potom už musíme rozloučit, protože jinak bychom šli. Ale už jsi dostal si srdíčko zelený, ale dva smajlíky a srdíčko, ale nic tam nenapsal. A ještě telefon, to je nějaká investorka. Tak fajn. A myslím, že si dneska to, že se to hodilo, ti hodina 10. Pojď, jednu otázku a pak se musíme rozloučit. Někdo tady se ptá na názor na čínské technologické akcie Alibaba, Baidu, že mu přijde zajímavý levely v současnosti. Jako já, co jsem tady říkal minule, já mám trochu problém s tou Čínou v tom, že prostě, když máš něco v Americe, tak jako rozklíčovat tu společnost a jak funguje je vlastně hrozně jako jednoduchý. A nějakou třeba, i když ta společnost nepůsobí prostě třeba tady jako v Čechách, tak ty se pořád můžeš podívat na sociální sítě a vidět vlastně, jak fungují ty produkty, jak jsou s tím lidi spokojení a tak dále. A vím, že to není tak vypovídající, jako když se zajímáš o prodejce zmrzlina, tak ji můžeš ty rovnou ochutnat samozřejmě, tak je to lepší, než když někdo o tom vypráví jako na YouTube. Ale pořád ta zprostředkovaná zkušenost je pořád docela dobrá. Když jdeš do Číny, tak samozřejmě ještě nepoužívají ty jiné sociální sítě, takže najednou jako tady ty možnosti ty rapidně klesají. Já jsem o tom mluvil, že minule jsme mluvili o tom NIO, že prostě jako když seš Teslu, prostě, tak Tesla máš jako mraky prostě vlastně materiálu na tom internetu, jak ta Tesla funguje. U toho NIO už to je slabší, když neumíš čínsky samozřejmě. Jo. Tak to je první věc, druhá jako nějaký regulatorní prostředí, který se v Americe znáš a víš, že bude stabilní. V Číně samozřejmě prostě komunistický stát, který rád přece jenom jako do toho trhu občas hrábne, tak to taky není úplně dobře. Na druhou stranu jako za mě třeba ta Alibaba spolu s Amazonem jako podle mě smysl dávají. Jako ta e-commerce jako teď rostla během toho covidu, podle mě to přelákalo a v Čechách třeba ta Pelulka, jo. Přelákalo to spoustu zákazníků a já si nemyslím, že prostě by zase jako ta většina zákazníků by odešla. Já si myslím, že oni zjistili, jak je to prostě skvělý a pohodlný nakupovat z domova, už prostě možná do těch krámů chodit nebudou. Vista Pluko prostě, no tak všichni byli zvyklí jako vlastně chodit pro aspirin jako do lékárny, jsou všichni zavřený doma a vlastně zjistili, že jako super, když ti přejede to auto a ty si to jenom vezmeš dole. A stejně je to jako s tím Amazonem podle mě, stejný je to podle mě s tou Alibabou. Jo? Takže
Podle mě Alibaba i na tady těch jako úrovních... Mimochodem o čínských vlastně... akcích mluvilo, byla řeč také na vlastně tom výračním setkání investorů, akcionářů Berkshire Hathaway. Tam mluvil zase pozitivně. Tam mluvil Charlie Munger, o tom mluvil poměrně pozitivně. Oni, já vím, že mají nějaký tři pozice v Číně. Vím, že jedna z nich je to BYD, vlastně, což je čínský výrobce elektromobilů. Oni, já vím, že oni nevyrábí spíš tak jako nějaký automobily, jako že oni, já vím, že dělají nějaký autobusy a takhle. Mně jako vzhledem ku produktu se třeba líbí víc to NIO. A to BYD, upřímně jsem se teď nekoukal, jak oni jsou nacenění, takže nevím. Ale každopádně jako zpátky teda k Alibabě, jako Alibaba je za, kor za tady ty úrovně, kde je prostě vidět, že má ten růst, že se odbyla někdy jako do třetího kvartálu minulého roku a pak už vlastně klesala docela výrazně, tak podle mě je to tady zajímavý. Ale říkám, je potřeba mít na paměti prostě ty rizika obecně té Číny, jako jediný. Tak, asi to uzavřeme, protože hodina 10 a... Zase jsem se rozkecal. To je jedno, myslím, že dneska tady Lukáš vám přines a otevře řadu témat, teda dneska jsme se hodně věnovali tomu Buffettovi, ale proč ne, protože to, jako, to je jednou za rok a hodně zajímavých informací. No tak dostat... přece jenom on jako zažil na těch trzích takový věcí, že dává smysl jako ho vždycky 90 a 97, jeho kolega. Ještě nakonec pozvánka na hlavní stránku investičního webu, společnost Primaco, výrobce bezpilotních letounů, tak začíná svůj další úpis, tak jsme udělali takový speciál, navštívili jsme továrnu, velký rozhovor s jeho ředitelem, taky jsem si podíval jsem se na ten dron, ptal jsem se, z čeho je vyrobený, takže je to taková pozvánka i vlastně do výroby a jsou tam informace, jak akcie upsat. A další pozvánka míří na... Nenechali tě řídit náhodou dron nebo ne, tak něco? To ne, to já jsem tak jenom zaťukal na křídlo a zeptal jsem se, kam to doletí a na co to lítá. Ale potom tam máme digitální měny, ale od centrálních bank, takže to je téma investorského magazínu s Lukášem Kovandou v poledne na hlavní stránce investičního webu a těch článků je tam samozřejmě daleko víc. No a to oznámení. Ve středu Filip Kejla a v červnu investorský magazín přivítá hvězdu z Wall Street. Tak zkuste si tipnout, koho jsme pozvali. Ten člověk tady ještě nebyl a fakticky hvězda. Takže tipujte. Víte, je to na 90%, ale dejme tomu, že to klapne a investiční fórum v červnu. Lukáši, díky. Tak jo, díky moc. Naschledanou. Naschledanou.